Nazdar lidi, vítám vás u nového videa z Hypixel Skyblocku. Vítám vás po dlouhé době, protože jsem si nafarmila full golem armor. Jo, udělal jsem si ještě tady to. Jsem si udělal farmu potom na cobblestone. Tady jsem si chtěl udělat water buckety, ale došlo mi, že když to udělám, tak můžu umřít, když to neudělám, tak můžu umřít. Tohle jsem si udělal, že potom tady budu mít na moby, že mi budou padat, abych je sám mohl zabíjet, třeba s lootingem. Nevím, jestli jsem to udělal i minule, ale můžu lítat, protože mám tohodle mushroom miniona. Teďka si to jenom musím vybrat. A mám taky tactical sword. Nedal jsem se na něho všechny různé enchanty, protože na to není čas. Protože já už dneska upgradeuju dál. Jak dlouho to trvalo asi? Jo, mám tohle peta. Jak dlouho to trvalo? Jenom 14 dní. Takže počítejte s tím, že teďka můžu zase pravděpodobně budu zase vycházet trochu častěji. Lapis block. Jo, šel jsem pro lapis. Tam jsem to normálně hnedka natěžil i na celého miniona. U redstone, tak tam jsem se bál, že umřu. Tak jsem to udělal tak, že jsem si jenom dostal na collection. Ale nakonec, jo, myslím, že dostal jsem se jenom na collection a zbytek jsem si dokoupil. Protože nevím, jestli to někdo ví, nebo jestli jsem jediný, ale redstone se dají koupit v hubu. Všichni tu už mají, kteří můžou, tak tu mají kompaktory, takže... Kromě kobl ten nemůže a dřevo ještě nemůže. Ti nemůžou. Tak potřebuji 32, hej. A tady, tihle. Já vím, že už na to mám, protože já už doslova mám dost ironu. Takže tohle doslova je takový bonus. Pět. To je vše, co potřebuju. 5 staků. Možná už je můžu vlastně pick-upnout. Já tady tohle nechám to doplnit, hned ho potom pick-upnout. Tak. Tak. Ještě nějak nahlas.
dávat to 107, protože že ty kritikaly ještě mám plus 30% damage a 50. Já si to asi udělám na tohle 106 prozatím. Taky jsem šel pro... Obsidian jsem koupil, šel jsem pro diamanty, jenom proto. Jsem tam skočil do poslední té areji a prostě jsem natěžil jeden diablok a zase zmizel hned. Pravděpodobně ty autosmeltery už nebudu potřebovat vůbec, protože ty jsou je doslova jenom na zlaté a takové. Potřebuji jeden stick. Tento už nebudu potřebovat. Ten dává 107, že? Nebo kolik? Carpentery. Tento. Tohle je mečisko. Hej vy. Sleep cool. To bylo docela nahlas. Aha. Já si pamatuju, jak ještě v jednu dobu házel, že ten meč vlastně si hodil do vzduchu a on spadl na zem a udělal tím damage. Ale tohle je taky cool. Postoupil jsem hrozně moc v minionech. Jak můžete vidět. Můžu už 13. Tohle jsem měl na slepice, abych mohl mít vajíčka. Vajíčka to moc negenerovalo. Mám 3. Tady jsou ty diáty. Tak se možná zničil trochu víc. Mám tu někde sklo? Nepotřebuji lahvičky, nemám. Tak já jdu natěžit. Mám 2x promising shovel. Jde to až na EFI 10, efficiency 10. Ta lopata sama mě stála 35 000, myslím. Tuhle co jsem dostal za 2 irony ve Spider's Den. A tuhle co jsem si potom koupil, dal jsem si na to smelting touch, takže když budu těžit teďka písek, tak budu dostávat. Tak budu dostávat to, jak se to říká. Budu dostávat sklo, tak. Glass. Takže 20 sklínek ještě potřebuju, takže natěžím. A protože to nemusím zaokrouhlit, takže 21 řekněme. Já mám hrozně rád to, jak funguje ta Promising Shovel, protože ono, a Promising vůbec nástroje, ono to ukazuje vždycky, kolik to má zničených bloků. Na téhle mám 6,5 tisíce a tady mám 22. Protože zatím jsem si stěžil 22. Kolikže potřebuju? 21, protože to se dá vidět třemi. Teďka si jdu enchantovat to, co nemám. Tady nemám ještě growth. A potom meč.
další level, Enchanting 10. Plus 1 inteligence. Lol. Sharpness. Ne, Bane of Arthropus nechci smajt na Sharpness. Knockback. Jo, klidně. Looting, jo. Pravděpodobně ho nevymaxuju, ale možná s tím, jak vidím, že tam je first, no tak to nedám. Na first. A já dostávám více! Já tím odemykám více těch enchantů, takže to moc nepomáhá. Tady už stojí 50. Pravděpodobně taky. Ne, 30. Teď jsem tím využil. Ještě 4 a já na to nemám, protože to potřebuji jet. Critical vím, že chce Enderman taky. Škoda. Tak nemám. Ale mám ho skoro vymaxovaný. Další upgrade bude buď no, bude asi z Emeraldu. Emerald Blade. Nejlepší je, že Emerald Blade dává čím dál větší damage. Dělal jsem to sem, kdybych používal, tak abych tam omylem třeba nevyšel, protože je to... Kdyby se mi to stalo, tak jsem v háji. Protože on dává čím dál větší damage, čím víc mám peněz v purse, teď tam mám 17 525 a čím víc budu mít, tím víc damage budu dávat. Nevím, jestli je tam nějaký maximum. Nemyslím si. Tak já půjdu asi teďka natěžit. Jo, diapik, jak si můžu udělat vlastně, když takhle nad tím přemýšlím, protože mám dost. Tak, jedu. Jo, to mi připomíná ještě jednu věc. Jo, objevil jsem 8 Fairy Souls tam nahoře, můžete možná vidět. A možná můžete vidět, že mám... Že mám 12. rank, je to vlevo úplně nahoře, někdo 456. Wow. To je hodně. Takže emeraldy. 450. Kolik dává tohle? Já se netrefil. Jimi sotva dávají damage. No, tak to se dostanu daleko. Já si udělám zatím i emerald a dia. By zajímalo docela, kolik dává to. Kolik to píše? 200... 292,8. Jste se pamatujete nějak málo? Doslova i samotným hitem Doslova hitem dávám víc. Hitem dávám víc. Halo? To je nějak málo. Já vím, že se možná opakuje, ale to fakt málo, jak něco. Možná musím mít větší ability damage. Protože je to abilita. Tak já to nebudu používat, protože to zase tak dobré není. Abych vám dokázal, že já emeraldy vůbec netěžil, tak jak jsem sem přišel, tak jsem doslova to odemkl teprve. Co to bylo? A kombašet.
Už mám Emerald miniona. Stop! To musí být Glacial Scythe, to nebude Frozen Scythe, kterou mám na mém hlavním účtu. Teda na mém hlavním panáčkovi. A kolik potřebuji pro Emeralda? 80, takže už je nám do 16 tady. Yeah. To když jenom takhle chci doporučit, když někdo chcete farmit XPčka, tak vám doporučuji jít sem s jakým základním lukem a prostě tu killit. Oni zmenšili combat XPčka z nich, oni vždycky dávali 20 nejmenší. Dia já nepotřebuji, protože Dia najdu tu. Tady je taky one hitu. Lol. Oni mají armor a stejně one hitu. Já mám hezké 2 řádky životu. A tohle je nezabijala. To ne. Oni zase takový damage nedávají ani. Jaký dávají damage? I když 57, to je dost docela. A když je hitnu, tak dostanu 3 srdíčka. Dostanu absorption. Ty 3 zlaté srdíčka. Já jdu stejně jenom na stack a 16 obsidianu a stack a 16. Kam já bych chtěl tak moc 140. Kam ty dáváš on dává 200 svému vlastnímu druhu. Wow. Oni se dokážou tu 2 hity je zabije. A já tam mám cleaver? Já mám. Takže to znamená, že když je hitnu, tak to hitne i ostatní. To jsem ještě nebyl. Já fakt jsem prostě přiběhl, zničil nejbližší blok a zase dal i nedlomeno jis. Tam je taky jeden, ale tam proto zatím nejdu. Když možná, já se kouknu, kolik to dává. To dává 20. Ne, jo, to dávalo 20. Možná, když si někoho zabiju hnedka tady, dám si absorption tím pádem. Možná to zkusím. Jo, ještě jsem si odemknul bestiář. To mě zajímalo, jaký level mám. 2, budu mít 3. Dobrá. Já si někoho hitnu, ať sem přijde. Nejbližší mi přijde, že je tady ten nějaký. Pickaxem. Pojď. Jak vy Fortniteu někteří dělají. Ten pickaxe dává 55. Wow. Ten pickaxe dává stejně jako oni mě. To je zajímavý. A to má jenom 30. Wow. A teď jo. Tak kámo, to dává dobré. Dík. Ať to absorption, papaha. Ještě. Ještě absorption. Víte, mám víc životů, než kolik můžu mít, protože mám absorption. Jak jako Dia 2, já už doma mám jako Diamond miniona? Ne, odemkl jsem Diamond 1, jo, já jsem se toho nevšiml ani. To mi ničí už.
Stapler, voice. Takhle asi všechny si nechám, to bude stačit. Come on, to jako vážně mi to všechno musel sníst. Goblin armor, no, dobré on. To stojí třeba 1000. Kdybych nehrál Ironmana, tak už to mám, protože nejlepší začátečnický armor na... Můžete poznat, že už tady nějaké znám, ty Fairy Souls, ale potom stejně udělám třeba... Potom možná udělám nějaké video o tom, ale bude to třeba jenom nějaká písnička, mě tam ani neuslyšíte. Absorption 3. Proto trojka dává jen 3 životy, ale to opravdu dává přes... Kolik to bylo? To bylo na... 80? Kdyby umřel. On má 400 životů jenom. To je mega divný. Ale už bych mohl přestat těšit ty dia, už jich mám až. Já už mám level 55 jenom z tohohle. No, tak asi jdu enchantovat asi zase meč. A dokud jsem tu, tak já si to tu potičím. Cobblestone 8, lapis lazuli 8, redstone 10. Lol. Jo, já jdu. Počkat. Já si jenom zkontroluji. Dobré, furt tam je 0. Jenom kdyby se to třeba buglo nějak a dostal bych za to kill, protože... Prostě, jsi to řekla. Dobře, tak ho zabijem. Tenhle ten 75 potom. Dám critical, to prostě dává větší crit damage. On dává defense? On dává 25 defenzu. Aha. Takže kolik mám teďka? Crit? Critical damage 50. 100. Takže. Mně se zdá, že Epic je nejlepší. No. Hej, Sharp. Ne, to už jsem na tolikrát. Legendary? Ne, mně se zdá, že Epic nebo... Epic. To se 1000 jeden. Já ti dám Wise. Mythic. Víte, co znamená Mythic? Že mám 141 many a můžu tím pádem to zmačknout dvakrát, takže dvakrát můžu seslat bloky, takže můžu všechno one hitnout v tam. Double. Já to můžu použít jednou co 3 vteřiny. A jo, když někdo má moc zapnuté zvuky. To je ničitel uší, by se to spíš mělo jmenovat. Místo Golem Sword, tak by to mělo být Earbreaker. Found a recom... Dobré on. To ještě dlouho nebudu mít. Na tom to potřebuju kombat 15. Jo, ale na něco jsem zapomněl. No to mají všichni, to je takový malinký boostík pro všechny.
inteligenci jsem měl. Foraging jsem, ne, v inteligenci. Já jsem zvyklý, že tam hnedka jdu. Já z nich mám kolik? Už jenom je level. Ale i tak to je fakt hodně. No má sám. Dejte mi ten jeden život. Já nevím proč, ale mi přijde, že všichni tady těží obsidian a diatomní tu všichni nechávají. Když už budu mít kombat 12, tak budu těžit. Nebudu těžit tady. Au! Další zbraň mě bude stát 130 000. Magical Water Bucket budu na to taky potřebovat. A budu muset na to mít nějakou manu a fish. A rybí čepku. Mně se zdá, že to tady můžu koupit hnedka, teď nevím, ale... Mám 59, takže koupím... Tady se mi zdá. Ne, to je tady, v Rocks and Bricks, tady. Pět. To je drahé jak něco. Neměl bych říkat, že je to drahé, znám mnohem dražší. A 54 káček dalších, tak. Teď to všechno utratím. Tak. Hotovo. Tak já si udělám ty miniony a pro dnešek se s vámi loučím. Příště natočím video. Nebo já to taky vykraftím i za kamerou. Zatím si jenom uklidím inventář. Příště, jak se s váma uvidím, možná půjdeme udělat nějaké zabíjení. Takže čau čau.